Proč jsme tady asi všichni víte, to znamená, jdem si užít driftování na sníh do Lugau, do Rakouska. Zrovna jedeme teda na Snowdrift Lungau, drž volant akce, krásný road trip, krásný auta. A teď jsme teda v Rakousku, půlka cesty před náma, už se moc těšíme, počasí zatím drží, zima veliká, takže se uvidíme později na dráze a hlavně v hotelu ve Velnesku. Nakonec jsme to zvládli. Po problémech na recepci, protože nás se nechtěli samozřejmě pustit do hotelu, což se vlastně nediví, tak jsme dostali takový krásný pokojíček, aby jsme si to tady užili. Škoda, že tady nejsi s náma. Třeba příště. Tak vážení, vítám vás tady v Lungau, přímo na dráze Lungauringu, což je jedna z několika drah, které tady jsou, že kapacita té trati je celkem 25 aut, bude to hodně ocitu a bude to kluzo čím dál tím víc.